a nejdeštější hlavní lesel. Tento model má rozpět 5,2 metrů. Ten model váží 98 kg a pohání ho šestválcový řadový motor ZDZ. Něco k té předloze Žilí 526 a nauzená na start. Je československý, respektive český výseučilový sportovní letoun. Původně byl konceptován jako dvousedadlový. Později však byla v Moravě motocyklice vrátěná, pokud také jedno jeho výsledová. Byly to velice úspěšné modely vyvážené, nebo modely typy letounů vyvážené do celého světa. Celkem bylo vyrobeno více jak 1400 kusů v několika verzích. Mezi uživatelé samozřejmě kromě Československa patřilo Spojené státy, ale Spojené státy, Polsko, Rusko, Německo, Nový Zéland, Belgie, Bulharsko, Francie, Švýcarsko, Jihoafrická republika, Španělsko, takže opravdu tyto letouny díky svým kvalitám a vlastnostem jsou stále v provozu ještě je celém světě, hlavně byly a stále ještě proč říkám několik rekonstruktivních letadel, samozřejmě není tak, že by všechny spadly, to určitě ne, ale ty letadla díky se mají určité, ten drak má určitou životnost, samozřejmě při každém průletu, přistání, zatáčce je namáhán. Samozřejmě hlavně u těch akrobatických letounů, tak tam je to o mnohem víc, takže samozřejmě se sleduje životnost draku a bohužel, když nastane čas, kdy životnost draku ani v hodinách je to zatížení vyčerpáno, tak je to musí být hodně. Existuje sice situace, kde letouny se můžou znovu provozit, což je vidět i na samozřejmě na orbitech, co jsou letadla z druhé světové války, ale to jsou opravdu velice, velice finančně nákladné renovace, kde se kompletně znovu vyrábí a mění celé části. Thank you.
Otázka maketového letání, tak jak